se mi líbí ten rozsah rychlostí tohohle. Jako tadyhle s tím musí jako dovolit nějaký bejkárny. To bych si asi... Tam s tím netroufl. Tam s tím takhle v téhle vejce netroufl. Jsem tady blbnul včera právě. Jo, takhle, abych lítal na malém prostoru. Protože jsem kdysi slíbil paní starostce z Vítína, Jí to ukážeš. že jim půjdu lítat na dětském dnu. Jo. A to jako, že to na hřišti, Tak to jinak nejde. tak to jinak nejde, než lítat takhle. Tam dělat takovýhle blbosti, jako jo. Já bych řekl, že mi občas pípa, to jako ten signál, jako, že to... Že ne? Ne. Ne, tak říkám, to je opravdu na, jako, lítá se s tím úplně jinak, jak s tím briem a jak to na kurvení prstu.